Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Tatínek věší obrázek. Tatínek s maminkou si nechali zarámovat fotografii dětí. Měli bychom si ten krásný obrázek pověsit na zeď. Nechej to na mě. Já jsem na tyhle kutilské práce odborník. Víš jistě, že to zvládneš? Samozřejmě. To se zatluče do zdi hřebík a obrázek se na něj pověsí. Výborně. Já zatím navštívím babičku a dědečka. Tak zatím ahoj. A nenadělej tady nepořádek. Nepořádek? S Bohem. S Bohem. Tati, my ti s tím obrázkem pomůžeme. Podívejte se, jak se to správně dělá. Nejprve potřebuji metr. A tušku. Tak, a teď sem zatluču hřebík. Nerozbij zeď, tati. Teď potřebuji kladivo a ten hřebík. Ustupte stranou a sledujte mistra při práci. Tatínek se chystá zatlouct do zdi hřebík. Nerozbij zeď, tatínku. Neříkej hlouposti, Pepi. Je to hračka. To se nemělo stát. Tatínek udělal ve stěně velikou díru. Tati, ty jsi tu zeď celou rozbil. Je to jen malá prasklinka. Obrázek ji zakryje. Tak. Já tu prasklinku pořád vidím, tati. Ano, tak ten hřebík vyndám a prasklinku zaplním. Neudělej nepořádek, tati. Haha, nemluv hlouposti, Pepi. Už ho ta... No a... O, tati, teď si tu zeď doopravdy rozbil. Myslíš, že si toho maminka všimne? Ano, myslím, že nejspíš ano. Rychle, Tome. Co to ty děti vyvádějí? Tati, my tě vidíme. Tatínek musí zeď spravit dřív, než se maminka vrátí domů. Cihlu, prosím. Nejprve tatínek zaplní díru cihlami. Tak. Teď musí tatínek přes cihly nahodit omítku. Ho, je to hračka. A nakonec tatínek stěnu vymaluje. Jako nová. Zeď je opravená. Hurá! Ale podívejte se, jaký nadělali nepořádek. Pro pánička, musíme uklidit, než se maminka vrátí. Nejprve tatínek vykoupal děti. Pak Pepa vyluxovala. A tatínek uklidil nářadí. Maminka. Maminka se už vrátila. Maminka. Maminka je tady. Klid, budeme dělat, že se nic nestalo. Ahoj. Ahoj. Co jste tady dělali? Ale nic. Ano, to vidím, že jste nedělali vůbec nic. Ale chtěli jste pověsit ten obrázek. V tom hrozném rozrušení tatínek zapomněl ten obrázek pověsit. No, nejsem žádný odborník, ale jsem si jistá, že na tom nic není. Tak. Ano, zdá se, že na tom nic není. Ale když jsi to dělal ty, tati, vypadalo to hrozně složitě. Pš, nikomu to neříkej. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Tajemství. Maminka vyrobila pro Pepi speciální krabičku. Milá Pepi, tahle krabička bude jenom tvoje. Děkuju ti, mami. Do té tajemné krabičky si můžeš schovávat tajné věci. A co si do ní mám dát, mami? To si musíš rozhodnout jenom ty, Pepi. Je to tvoje krabička. Už vím, co si do ní dám. Ale neříkej mi to, ano? Neřeknu to ani tobě, ani Tomovi, ani tatínkovi. Je to tajemství. Tome, tohle je moje tajemná krabička. Je úplně prázdná. Musím najít něco, co si do ní dám. Tak já... Tomáš chce Pepě pomoci. Díky, Tome. Ale co bude v krabičce, mohu znát jen já. Počkej za dveřmi, než si něco vyberu. Pepa vybrala pár tajných věcí, které si dala do krabičky. Teď už je moje krabička plná tajemství. Ale ty se nesmíš do ní dívat. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Dinosaurus. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne. Ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle? Ne. Ty máš přece na hlavě. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala jsi tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. Co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo, ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Až napočítám do tří, ukážete každý, co tam máte. Připraveni? Ano. Jedna, dvě, tři. Tom vytáhl bubínek a Pepa trumpetu. Ano, moc hezký zvuk. Máte tam ještě nějaké tajné věci? Ano. Tomík tam má koblihu. Ale krabička Pepičky je prázdná. Ale já už nic jiného nemám. Já naštěstí ano. Pojďte, berte si. Všichni mají tyhle koblihy s pudinkem moc rádi. Já tajnou krabičku nemám, ale vím o bezvadném místě, kam si tu koblihu schovám. Uhádnete kam? Půjdeš si ji schovat do ledničky? Ne, na mnohem zajímavější místo. Do svého žaludku. Výtečná. A já si ji také schovám do bříška. A já také. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006. Thank you.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Pan Štíhlonožka. Pepa si hraje se svým domečkem pro panenky. Tom si hraje také. Pepa připravuje pro rodinu panenek svačinku. Poslyš, Tomáši, já budu maminka s tatínkem a ty budeš jako naše děti. Děti, už bude svačina. Musíte si jít umýt ruce. Tom dává panenky do postele. Dobrou noc. Tome, proč dáváš ty děti do postele? Zrovna teď mají mít svačinu. Tom rád dává panenky spát. Děti, okamžitě pojďte dolů, nebo nedostanete koláč. Ale Tomáš nic neslyší. Je zaměstnán ukládáním panenek. Tomíku, jestli si nechceš hrát s mým domečkem pro panenky, musíš mi pomoct se svačinou. Tomáš, Tome, můžeš dát do konvice trochu vody? Děti, pojďte okamžitě dolů. Mami, už běžíme. Tak. Tom se chystá naplnit čajovou konvici. Oh. V umyvadle našel pavouka. Moc bych chtěl, aby byl pavouk jeho kamarád. Tomášovi se pavouk líbí. A pavoukovi se líbí Tom. Pepa si hrozně ráda hraje na to, že je svačina. Kde jsou ty čokoládové sušenky, tatínku? Včera jich tady byla ještě spousta. O, omlouvám se, maminko, nejspíš jsem je všechny snědl. Ten náš tatínek. Dobrou noc. Tome, co to provádíš? Máš mi pomáhat se svačinou? Pomoc! Pomoc! Tati, v mém pokojíčku je pavouk. Hoho, toho se neboj, Pepi. Prosím, tati, dej ho pryč. Hohohoho, není třeba se plašit. Hele, Tome, také jsi viděl toho pavouka? Dej ho pryč. Mám z něj strach. Není třeba se bát, Pepi. Pavouci jsou hrozně, hrozně maličkatí a neublíží ti. Ale neboj se, tatínek ti ho z pokoje vynese. Uá, ten je ale veliký, vidíte? Já radši dojdu pro maminku. Maminko? Ahoj, pane Štíhlonožko. Pepa je trochu statečnější. Líbí se mu v mém domečku pro panenky. Tak co, děti? Prý jste našli malého pavoučka. Odnesu ho z pokoje, abyste si mohli dál hrát. Mami, jmenuje se pan Štíhlonožka. O, pan Štíhlonožka je docela veliký, že? Dětem se ten pavouček líbí. Dobrou noc. Tom chce dát pavouka spát. Ne, Tome, musí se trochu nasvačit. Nechce ležet jenom v posteli. Máš hlad, Štíhlonožko? Dal by si z koláčky? Pepa už se pavouka nebojí. Mami, tati, posaďte se. Teď všichni spolu posvačíme s panem Štíhlonožkou. Kdo si dá čaj? Já prosím. Já prosím. Je to výtečné. Pepa si moc ráda hraje na to, že je svačina. To je pro vás, pane Štíhlonožko. Co pak je? Chcete pozdravit mého tatínka? Zdravím vás, tatínku. To stačí, Pepi. Ať si pan Štíhlonožka vypije čaj. Neříkej, že se ho bojíš, tati. Oh, ne, samozřejmě, že ne. Ne tak blízko. Pepa má pana Štíhlonožku ráda. Všichni ho mají rádi. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Oběd. Pepa a Tomáš přijeli k dědečkovi a babičce na oběd. Ahoj, vy moje zlatíčka. Nepřinesli byste ze zahrady trochu zeleniny k obědu? Ano, prosím. Dědečku! Dědečku! Ahoj, Pepi a Tome. Tohle je dědečkova zeleninová zahrádka. Všechnu tu zeleninu vypěstoval úplně sám. Co to je? Dinosaurus. Dinosaurus. Pojďme si vybrat nějakou zeleninu k obědu. Pepi, máš ráda rajčata? Ano, mám, dědečku. Tome, ty máš rád rajčata? Nemám. Tomík nikdy rajčata nejí. To je škoda. A co hlávkový salát? Já ho mám ráda. Já ne. Tom hlávkový salát rád nemá. Pro pána, snad najdu něco, co má Tomáš rád. A co takhle okurka? Foj. Tom nemá rád okurky ani hlávkový salát a dokonce ani rajčata. Pověz mi, jakou zeleninu máš, Tome, rád? Čokoládový jord. Ty jsi ale trumpera. Čokoládový dort není zelenina. Třeba bude mít Tomáš rád zeleninu, až z ní babička připraví výborný salát. O, čerstvá rajčata, hlavkový salát a okurka. Nejprve je musíme umít. Pepa s Tomem pomáhají babičce se zeleninou. Možná, že to už bude stačit. Babička udělala z rajčat, hlávkového salátu a okurky salát. Dědečku, zavolej všechny k obědu. Oběd! Babička udělala k obědu pizzu. A tady je salát z dědečkových rajčat, hlávkového salátu a okurky. Jen si všichni berte. Tom sice už svoji pizzu dojedl, ale nemá rád ani rajčata, ani hlávkový salát, ani okurku. Ale Tomášku, tobě ten salát nechutná? Ne. Tome, ochutný alespoň kousek tohohle krásného rajčátka. Fej. Tome, tohle je okurka. Dědeček ji sám vypěstoval na zahrádce. Ochutnej kousek salátu, je skvělý. Ale no tak, Tome. Podívej se, co udělám. Tak, a teď je to dinosaurus. Dinosaurus. Tomík dinosaury zbožňuje. A tak Tomáš snědl všechnu zeleninu. Výborně, Tomíku. Nechceš ještě přidat? Ne. Tome, už se ti do bříška nevejde žádné rajčátko, ani salát, ani okurka? Ne. Do Toma se nevejde už vůbec nic. No tak, vážně už nebudeš vůbec nic jíst? Zdá se, že se Tomáš přejedl. No dobrá, tak to asi už nebudeš chtít ani čokoládový dort? Čokoládový dort! Pane jo, zdá se, že se mu vrátila chuť k jídlu. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Sníh. Pepa s Tomem jsou dnes velmi nadšení. Venku totiž sněží. Mami, můžeme si jít hrát ven do sněhu? Ano, ale je tam velká zima, musíte se pořádně obléct. Hurá! A nezapomeňte si vzít čepici, šálu a rukavice. Venku je opravdu hrozná zima. Děti si musí obléknout čepici, šálu a rukavice. Pepa s Tomášem dělají do sněhu stopy. Ty stopy ve sněhu se jim hrozně líbí. Je mináčku. To není k smíchu. Pojďme se koulovat. Pepa udělala sněhovou kouli. Se sněhem je báječná zábava. Je mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. Musíme udělat ruce, oči a pusu. Tom našel pár klacíků sněhulákovi na ruce a Pepa našla pár kamínků sněhulákovi na oči a pusu. Bude mu to slušet. Teď mu musíme udělat nos. Pepa přinesla mrkev na sněhulákův nos. Sněhulák vypadá vesele, ale možná je mu trošičku zima. Potřeboval by nějaké šaty, aby se zahřál. Tomík našel nějaké oblečení, takže sněhulákovi bude teplo. Sněhulák má na sobě čepici, šálu a rukavice. Maminka má na sobě také čepici, šálu a rukavice. Tohle je ten nejlepší sněhulák, jakého jsem kdy viděla. Zdá se, že tatínkovi je zima. Nemá totiž ani čepici, ani šálu, ani rukavice. Tati, proč jsi neoblékl čepici, šálu a rukavice? Nevím, kde jsou. Nemohl jsem je nikde najít. Myslím, že vím, kde je tatínkova čepice, šála a rukavice. Tatínkova čepice, šála a rukavice jsou na sněhulákovi. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Čuník. Tomáš si hraje na zahradě s míčem. Pepa si chce taky hrát. Tome, děláš to úplně špatně. Takhle se chytá míč. Ne takhle. A tak to děláš ty. Ta Pepa je ale drzé prasátko. Tomáši, vrať se! Jeden čuníku! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem čuník uprostřed. Maminka je čuník uprostřed. Chytej, Tome. O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. No tak, chytej. Chytej, Tome. Tady za hluk. Tomáš je moc malý, aby mohl hrát čuníka uprostřed. Jsem si jistý, že je velký až dost. Ne, to není, tati, sleduj. Chytej, Tome. Hurá! Ale to není správné. Ale je. Jen jsem Tomovi trochu pomohl. Mami, může mi také někdo pomoct? Samozřejmě, že může. Na mě, Tome. Chytej, hážu. Pepina si ráda hraje s míčem. A Tomáš také moc rád chytá míč. Všichni si moc rádi hrají s míčem. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Nakupování. Pepa s Tomem jdou nakupovat. Obě děti nakupují moc rádi. Tomík se rád vozí v nákupním vozíku. Pepa také. Tati, mohla bych také sedět ve vozíku? Hoho, ty už jsi do něj moc velká, Pepo. Ale můžeš nám pomáhat s nákupem. Tak dobře. Máme na seznamu 4 věci. Rajčata, špagety, cibuli a ovoce. Já to všechno najdu. Tady, za mnou. Dětem se v obchodě moc líbí. Pepi, nejdříve najdeme rajčata. Už je vidím, už je vidím. Tady máš rajčata, mami. Jsi šikovná, Pepi. 1, 2, 3, 4. Tak a teď jedej do vozíku. Já jsem našla rajčata, heč, heč. Výborně, Pepi. Rajčata. Takže jednu věc máme. Co je tam dál? Špagety. Pigety. Správně, Tome, ale říká se špagety. Pigety. Špagety jsou Pepino a Tomovo oblíbené jídlo. Kde asi ty špagety budou? Já je vidím. Tamhle špagety. Podívej, mami. Tady jsou špagety. Výborně, Pepi. A teď je hezky ulož do vozíku. Ano, mami. Pigety. Tome, říká se špagety. Pigety. Co je na seznamu dál, Pepi? Brambůrky. Brambůrky tam určitě nejsou. Doma jich máme spoustu, Pepi. Zkus to ještě jednou. Nemůžu si na nic vzpomenout. Ty si to pamatuješ, Tome? Dinosaurus. Dinosaurus? Tomášku, v supermarketu žádné dinosaury nemají. Ne, Tome. Další věc na seznamu je cibule. Cibule! Teď už jsem si vzpomněla. Tady je. Ano, správně. 1, 2, 3, 4. Cibule! Velmi dobře. Už budeme mít skoro všechno, co jsme chtěli. Na seznamu je poslední věc. Rostlina? Je opravdu na seznamu? Ale ne, Tome. Poslední věc, co chybí, je ovoce. Aha. Do toho, Tome, vybereš si, jaké chceš. Kde mají ovoce? Tamhle je! Jsou tady jablíčka, pomeranče, banány a ohromné melouny. Jaké ovoce máme vzít? Jablka? Pomeranče? Banány? Meloun! A tohle je pokladna, kde se za všechno to zboží musí zaplatit. Rajčata, špagety, cibule, meloun, čokoládový dort. Čokoládový dort? Byl na seznamu? Pepi, ty jsi dala do košíku ten čokoládový dort? Ne, mami. Tome, dal jsi do košíku čokoládový dort? Ne. No a já ho tam také nedala. Kdo to tedy byl? Myslel jsem, že by se mohl hodit. Tatínku. Ten tatínek. Omlouvám se, ale když on vypadal tak výtečně. Opravdu vypadá moc chutně, tak ho tedy připíšeme na seznam. Čokoládový dort. Hurá! České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Hlídání. Maminka se s tatínkem chystají večer do společnosti. Babička s dědečkem budou hlídat děti. Babičko, dědečku! Babička, dědešek. Ahoj, vy moje sluníčko. Ahoj. Pepi, Tome, do postýlek, rychle. Dobrou noc, prasátka moje. Dobrou noc, sladké sny. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. To jsou ale zlatička. Koukejte rychle usnout. Ano, mami. Jsou tak poslušní. Maminka s tatínkem právě odjíždějí. Ty děti jsou tak hodné. Když jim maminka řekne spěte, okamžitě usnou. Takové hlídání je pouhá hračka. Tome, jsi vzhůru? To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo. Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích. O, mám rád pořady o zahradničení. Toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Babičko! Pepi, Tome, máte být v postýlkách a spát. Jenže my nemůžeme vůbec usnout. Můžeme se s vámi dívat. No, možná, když se budete chvíli dívat, začne se vám chtít spát. Hurá! Růže jsou pro náročné zahradníky lahůdkou, ale jsou citlivé na přesazování. Tenhle program je hrozně nudný. Dědečku, nezahrajeme si tu hru, kdy nás vyhazuješ a chytáš? Tak dobře, ale každého jen jednou. Jsi nějak těžší než minule. Teď je na řadě Tomík. Teď já. Víš. Možná, že je děda trochu unavený. Mám nápad. Babičko, pojďme si zahrát na babu. Máš babu, chyť nás, jestli to dokážeš. Však já to chytím. Maminka a tatínek se vracejí domů. Doufám, že ta naše prasátka spinkají. Haló, je tu někdo? Naše malá prasátka spinkají a velká prasátka také. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Oblékání. Pepa s Tomem si hrají v ložnici maminky a tatínka. Ale co pak to je? Pepa našla krabici se starými šaty. Páni, no ne, to je tatínkův klobouk a tohle jsou maminčiny šaty. Tomášku, oblékneme se do toho a budeme jako maminka a tatínek. Tady máš tatínkův klobouk. A tady máš tatínkův kabát. Ahoj, tatínku. Teď je řada na mě. Tohle jsou maminčiny šaty. A tohle je její klobouk. No, že mi to sluší. Tatínku, kde pak máš boty? No, já také potřebuji nějaké boty. Teď určitě vypadám nádherně, tak jako maminka. Pepa našla maminčina líčidla. Aha. Nejdřív trochu pudru. No, skvěle. A teď trošičku rtěnky. To jsem ale krásná maminka, no. Tak jdeme, tatínku. Je čas jít do práce. Maminka pracuje na počítači. Ahoj, Pepi. Ahoj, Tome. Prosím, co jsi říkala? Pepi, říkala jsem jen ahoj. No, já nejsem žádná Pepa, já jsem maminka. O, ano, samozřejmě. Ahoj, maminko. Zdravím. A tohle je tatínek. Pozdrav. A tebe také zdravím, tatínku. Promiň, ale mám ještě spoustu práce. Haló? Ano, udělejte tohle a tamhle to. Ne, děkuji. Pepa si to, že si hraje na maminku, náramně užívá. Ale Tom se začíná trochu nudit. Promiň, tatínku, už to budu skoro mít. Tak, hotovo. Pojď, tatínku, nastal čas, abys trochu pracoval ty. Ahoj, maminku a tatínku. S Bohem. Tatínek kope na zahradě. Ahoj, Pepi, ahoj, Tome. Já nejsem Pepa, já jsem maminka a tohle je tatínek. Tatínek přišel pracovat. To je od tebe moc hezké, tatínku. Hlavně opatrně, je to velká jáma. Doufám, že nekopeš ve svých nejsvátečnějších šatech, tatínku. Já chci taky vydávat takové zvuky. Honem, zmrzlina! Zmrzlina! Pepi, Tome, než začnete jíst, musíte se převléknout. Já jsem maminka a tohle je tatínek. Určitě? Ano. Dobře, a kdy pak je Pepa a Tomík? To my nevíme. No tak to je škoda, protože tady mám pro ně zmrzlinu. Ale když je nemůžeme nikde najít. Tady jsme! Pepi, Tome... Tady jste. Ano, mami, my jsme jen předstírali, že jsme ty a tatínek. Hoho, to jste nás teda napálili. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa, tohle je můj malý bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Piknik. Je krásný, jasný, slunečný den. Pepa se s celou rodinou chystá na piknik. Tatínek právě přináší piknikový koš. Piknikový ubrus, chléb, sýr, rajčata a limonáda. Nezapomněl jsem na nic, děti. Maminčin jahodový koláč. Jen jsem tě škádlil. Maminčin jahodový koláč je tam také. Jste všichni připraveni? Připraveni! Tak jedem. Tohle je to pravé místečko na náš piknik. Ano! Hoho. Ah, to je nádhera být venku. Mohli bychom se proběhnout a zacvičit si. Já se chci najíst a pak si zdřímnout. A určitě nechci tady kolem běhat. Tatínek by se měl proběhnout. Má veliké bříško. Moje bříško není velké. Až později se proběhnu. Přestože nikdo jiný nechce. Pojďme jíst. Dobrý nápad, maminko. Mám hrozný hlad. Jsem nějaký ospalý? Myslela jsem, že ses chtěl proběhnout, tatínku. Později. Můžeme je nakrmit? Ano, naházejte jim zbytek chleba. Pepa s Tomem hrozně rádi krmí kachny. Mami, myslím, že by ještě chtěli chleba. To byl poslední kousek. Podle mě jim to stačilo. Promiň, paní kachno, ale žádný chleba už nemáme. Kachny by chtěli ještě. Takhle vypadá tatínkovo cvičení. Co? Co pak byste rádi? Pepa vám už řekla, že žádný chleba nemáme. Mami, máme přece ten jahodový koláč. Jestli nějaký koláč zbyde, můžeš ho dát kachnám. Všichni milují maminčin jahodový domácí koláč. Vosy. Nesnáším vosy. Kšá. Takový povyk, maminko. Je to jen malá vosička. Pěš pryč. Nehýbej se, maminko. Uletí sama. Vidíš, bylo třeba jen zůstat pěkně v klidu. Pěš pryč. Nech mě. Pomoc. Pomoc. Sundejte ji ze mě. Doufám, že ta vosa tatínka nepoštípe. Leď pryč, ty malá bestie! Ne, tatínek běží tak rychle, že ho vosa nedohoní. Pojďme ten koláč dojíst, než se ta vosa vrátí. Zapomněli jsme nechat trochu kachnám. Setřásl jsem ji. Říkal jsi, že se proběhneš kolem a trochu si zacvičíš, ale já tomu moc nevěřila. Naštěstí jsem přišel včas na svůj jahodový koláč. Zadrž, tati. Slíbili jsme kachnám, že jim dáme zbytek. Máte veliké štěstí. Pěkně tatínkovi poděkujte. Rádo se stalo. Je čas vydat se domů. Rozlučte se s kachnami. S Bohem, kachny. Uvidíme se příště. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.
Česká televize uvádí anglický seriál. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Hodina baletu. Pepa jde na svoji první hodinu baletu. Tohle je madame Gazela, baletní učitelka. Ahoj, ty jsi tady určitě nová. Já jsem madame Gazela. Zdravím vás, madam. Jsi moc roztomilá. Vítám tě na tvé první hodině klasického baletu. Vyzvednu tě později. Naschledanou. Dobře se bav. A tady jsou kamarádi Pepy. Kočička Máňa, ovečka Zuzka, pes Dany, zajíc Rebeka a poník Péťa. Klid, děti. Dnes mezi nás zavítala nová žačka, prasátko Pepa. Takže, Pepi, zařaď se. Ahoj všichni. Ahoj, Pepi. Nej. Děti, začneme s demiplie. Demiplie. A teď malé poskočení. Petit jeté. Pěkně ladně a jemně. Petit jeté. Ladně a jemně. Petit jeté. Jemně a ladně. Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru. Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Bé. Ne. Oh. Bé. Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak si to dělala. Naschledanou. Pepa dorazila s maminkou domů. Tančí balet. Je to složité? Pro mě to bylo snadné, ale pro vás, pro všechny, by to bylo hrozně těžké. Nejdřív potřebujeme hudbu. Dobře. A teď, Tome, tatínku a maminko, musíte dělat to samé, co já. Madame Gazela říkala legrační slova, ale vlastně se jen pokrčují kolena a skáče se. To je petit jeté. Tati, ty ta směšná slůvka znáš. Byli jsme s maminkou kdysi v baletu moc dobří. Buď opatrný, tatínku. Naše nejoblíbenější bylo pas de deux. Hopla. To nebylo zrovna přesně ono. Možná bychom ten balet měli přenechat Pepě. Ano, já jsem v tom nejlepší. Jsem překrásná labuť. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006. Thank you.
Česká televize uvádí anglický seriál Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj malý bratříček Tom. A moje maminka. A tohle je můj tatínek. Prasátko Pepina. Velký úklid. Pepa s Tomem si ve svém pokoji hrají s hračkami. Tomáši, pojďme si hrát s panenkami a s dinosaurem. Co je tohle? Vypadá to jako nějaká nestvůra. Dinosaurus. A to je dinosaurus. Pomoc! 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 Tatínek sedí v pokoji a čte si noviny. Maminka si čte svoji knížku. Co tam vyvádějí? A pomoc! Pomoc! Pepi, Tome, co se to tam děje? Co je to za rámus? Je, pomoc! Co se to tam děje? Co je to tu za hluk? Podívejte se na tu spoušť na podlaze. Někdo tady zakopne a něco si udělá. Někdo už zakopl a něco si udělal. Je mináčku, chudáku tatínku. Tak do toho, děti. Honem to tady pěkně ukličte. Ale mami, my si tu hrajeme s panenkou a s dinosaurem. Až to uklidíte, můžete si hrát dál. Ale to je všechno Tomův nepořádek. Nepovídej opravdu, tak to musí být jedny z Tomových šatů. Ne. Asi je ten nepořádek také trochu můj. Dobře, já pomůžu uklízet Tomovi a maminka pomůže Pepě. A dáme si závody. Holky proti klukům. Dobrý nápad. Uvidíme, kdo to uklidí dřív. Připravit pozor teď. Vyhráváme. Ne, nevyhráváte. Tak, co je tohle? Terýsku, hledala jsem tě. Rychle, Pepi, dej tady ho do košíku s hračkami. Tak, a teď tyhle knížky. Nádhera. Ale, co pak to tu máme? Dinosaurus. No, správně, to je dinosauří kniha. Je to Tomova knížka s dinosaurem. Tohle je Tyrannosaurus Rex. Dinosaurus Rex. Správně. Tohle je Brontosaurus. Brontosaurus. Ano. A tohle je Triceratops. Triceratops. Velmi dobře, Tome. Tomáš má dinosaury moc rád. Tati, vy oba jste přestali uklízet. Prohrajete závod. Závod. Honem, Tome, dej to zpátky do knihovny. Tati, vy uklízíte hrozně pomalu. My určitě vyhrajeme. Ne, vyhrajeme my. Vyhráli jsme. Ne, my vyhráli. Vyhráli jsme všichni. Podívejte, jak je tady uklizeno. Hurá! To je ale uklizeno. A netrvalo to nijak dlouho. Mami, a teď, když jsme náš pokoj uklidili, můžeme si zase hrát s panenkou a s dinosaurem? Ano, můžete pokračovat ve své hře. Jdeme! Kde mám panenku? A kde je dinosaurus? Hele, tady jsou. Dinosaurus. A to je dinosaurus. Pomoc! Pomoc! Pro pána, v pokoji už je zase nepořádek. No, aspoň chvilku tady uklizeno bylo. České znění vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež 2006.